Proč? Sadil jsem všechno letadlou. Takže máme pondělí 28. července 16:41 a vyjíždíme. Jak vidíte, jsme pořádně naložený, ale myslím si, že to zvládneme. V Budějovicích měníme auto, takže tam bude víc místa. Dámy a pánové, dojeli jsme do Českých Budějovic a setkali jsme se s naším kamarádem Karlem, který nás teď provede městem. Já jsem tady místní průvodce, takže ukážu tady klukům naše krásné náměstí. Jsem se mnou Kašnu, Sokolský ostrov, nějaký prostě místa na smažení a to bude vončilo, ty vole. Tak první začneme touto Kašnou. Řekni o ní nějaké informace. Hele oši, právě se nacházíme tady na náměstí, Přemysla Otakara II. Nahoře můžete vidět bájného Samsona, jak bojuje s lvem. Dole ho podepírají nějaký 3 jeho přátelé. Když budeme pozorní, tak tady na náměstí se nachází bludný kámen. O něm se panuje, že pokud ten bludný kámen překročíš po 12. hodině, tak už nedojdeš domů. A tady tohle ještě. Hele, tady máme radnici, kámo. Zvonky hrajou, ty vole, občas nějaký melodie. Tamhle je černá věž. A tak no, ty vole. Tak děkujeme, zatím to podle mě stačí. No tak jdem, ty vole. Ale je to docela frekventovaný tady, takže ty vole. Dobrý den. Dobrý den. Vy se nezdravíte v Budějcích? Ne, kámo. A tohle je Sokolský ostrov, ty vole. Velmi pověstné místo tady v Budějcích. Schází se tu většinou smažky, kámo. Ty vole, tak první zastávku, jak se to jmenuje, šéfe? Kámo, to fakt nevím, ale kafíčko. Kafíčko, první zastávka v Budějovicích. Přesně tak. Takže, A hele, řekni nám, co jsme si dali za pivo. hele, tak já jsem chtěl samozřejmě ochutnat místní Budvar, ale bohužel nebyl na čepu, takže jsem zvolil Radegasta. Vlastně každý máme jiný pivo, když na tím tak přemýšlím. Fakt jo? No. Okay. Ty máš Prouda, on má Kozla a ty Plzeň, že jo? A co jsi dal ty? Radegast. Ty jsi dal kámo, ty jsi skurvený pražák. Celý den prostě. Tak jo, další zastávka, Karle. Právě se nacházíme v Singru, je to hodně stará hospoda. Byl jsem tady poprvé, když mi bylo asi 17, takže ty vole, teďka jsem tady po 5 letech a tak vaše první dojmy tady. Zajímavý. Dobrá, Ale můžete si všimnout, Čekni masku. že je případě kámo z těch vole zbraních rohů. Takže to je jako moc pěkný, ty vole, já nevím, proč se tady tomu říká. Ale nejlepší, co je, jak jsou jako ty gauče. Jako. To je fakt stoleček, kámo. Jako gauče jsou hodně libový. A tady klobouk. A jaký máte pivko? Beránek, místní pivovar, že jo? Myslím pivo, ano, přesně pouze tady v Singlu. A co máte vy? Já mám tady originální budějovický Budvar. Já jsem si dal taky beránka. A já mám Budvara. Tak Karle, díky za prohlídku Budějovic. My jedeme. Nemáte, mějte se, ahoj. Takže lidi, trošku jsme spali díl, než jsme chtěli. Je za chvíli 11 hodin. Spali jsme v Budějovicích u Matějový babičky, takže jí moc děkujeme, že jsme mohli přespat. A vyměnili jsme auta. Pojedeme v téhle Kie a naložili jsme to celkem dobře. Líp jak do toho menšího auta se to samozřejmě vešlo, takže ten, kdo sedí vzadu, má i dost místa celkem, takže to je paráda a vyjíždíme a jedeme směrem Rakousko. Tak jo, děkujeme za Jo. ubytování. No vy zase ještě přijedete, ne? Možná na špatný cestě se znova uvidíme. No. Tak se mějte. No. Děkujeme. Ale vytáhni mi to. No já tam došlánu. Dolů takhle, ne? Dolů, no, protože nám tady to hodně, jak se to hodně dělá. Co děláte to? A jsme v Rakousku, lidi! Jo! Jedem se koupat, no. Ideálním počasí na to. Lidi, první zastávka v Rakousku, jezero Atrza. A teď vám přečtu, co to je za jezero. Je to největší jezero v Rakousku, které se nachází v oblasti Solné komory v Horním Rakousku. Je to nádherný tyrkysové jezero, známé pro svou čistotu, vodu a malebné alpské panorama, jak můžete sami vidět.
Rozloha toho jezera je 46,2 km čtverečních, to znamená, že je to hodně. Délka 20 km, to je také hodně. Šířka 3,5 km, to je také hodně. A hloubka 171 metrů, což znamená, že asi byste nedoplavali ke dnu. A jsme v nadmořské výšce 469 metrů nad mořem. Polívka hotová, lidi. Tak rozpršelo se trošku více, museli jsme se dokonce schovat tady pod střechu. Jak můžete sami vidět, z okapu srší voda, to znamená, že pršelo fakt hodně. Takže my počkáme, až přestane, naložíme věci do auta a jedeme směr jih Rakouska. Teď mi to mám vypadlo. Taký auto tam celkem bylo. Matěj, moře! Moře! Kuďo, natoč to. Natočky moře. To je krásný. Matěj, pocity poprvé v Itálii? Nádherný, ještě jsem neměl možnost to čeknout, ale kurva vypadá to dobře. Dojeli jsme do Trieste do Itálie. Budeme parkovat tady, kousek od přístavu. A parkování bylo vlastně přes noc zdarma, ale připlatili jsme si, kolik to je, 1 euro? Jo. 1 euro navíc, aby jsme tady mohli parkovat, takže vlastně našli jsme nejlepší parkoviště tady a jdeme se kouknout na pláž. Yes. Something in... It's a vlog. Yes, I'm vlogger. I'm vlogger. What is Yes, takže dámy a pánové, máme tady novýho odběratele Itala. Počkej, teď jsem to posral. It's famous. Very so famous. Very famous, very famous. Tak lidi, za chvíli jdeme spát. Než spíme takhle tady vedle auta nakonec dneska a doufáme, že se hezky vyspíme. Matěj už je unavený, je to tak? Ty vole, už spím, brácho. Úplně libově si tady vole dřímáme u plážičky. Ale myslím si, že se vyspíme jako krásně, že máme i podložku pod sebou, máme karimatky, takže myslím si, že to bude dobrá noc. Takhle na čerstvém vzduchu, pod čirákem, jako za euro tady to se vyspat, prostě krásný. Chceš tomu něco dodat? Že se mi fakt leží libově. To k tomu chci dodat. Voda po ránu je potřeba. Je to tak, no lidi, ale ještě půjdu spát. Matěj nás bude moc brzo. Lidi, přesně 8 hodin ráno, vrátíme se koupat. Já jsem se vyspal krásně na parkovišti, nevím jak kluci. Zbudil jsem se jednou a to bylo jednou, když do mě Matěj šťuchl, že vstávám a bylo třeba 5 hodin. Ale jinak jsem se vyspal krásně. Zbudilo nás v podstatě sluníčko, kvůli tomu, že začalo být velký vedro. Lidi, jak sami můžete vidět na místním bankomatu, tahle pláž stojí 5 euro, což je na naše poměry hodně. A pojedeme někam jinam, no. Pojedeme asi podél pláže a uvidíme, kde se nám bude líbit. Tam zakempíme a vykoupeme se. Takže změna plánu. Chorvatsko! Ono to je trošku nebezpečný, jako no, kámo, vezmu díru a už vidím, jak letí ten mobil, ale. Když tak lidi netočím na svůj mobil a na Matěju, protože... Riskuje můj mobil do píči. Ale mým pevným rukám můžeš snad věřit, ne? Čum na to? Alkoholický přes. Tak paráda. Tady vidíte cedule, jak vypadají v Chorvatsku. Takový žlutý. Platí. Já nevím, kam mám jít, brácho. Já mám navigaci, vole. Jak to, že nemáš navigaci? Já jdu. Vole, točíš na můj mobil. Jdem dolů prostě z kopce. Ale jdem z kopce. Tak jak pořád. Počkej, jdem špatně? Jo. Já nevím, proč to nevytočíš prostě, když jdem blbě. Reálně tady je všude místo. Doprava, tady. Tam vidíme. Kámo, nebudu to točit na nějaký hlíně, vole, se šutrama, vole. No a kde jinde to chceš točit, prostě úplně v pohodě. Až tam bude nějaký odpočívadlo, nebo něco takového. Takže pojedeme teď 5 kaláků, až bude odpočívat. No, protože jsi zmrt, vole, a nedá se na navigaci. Tady by to šlo. Kámo, ale dej tam tu navigaci, ať už vím aspoň kam máme jet, vole. Jsme dojeli lidi. Jdeme se vykoupat znova
A koupili jsme si míč, ať si můžeme hrát. Teď vám ukážu nějaký skills. Tak nic. Druhý pokus. No nic, necháme to tak bejt a půjdeme dolů k moři a jdeme se vykoupat. Co ty, fešáku, těšíš se? Jo, těším se hlavně na to pivo, protože celou dobu řídím. Matěj se obětoval. A máme brýle, takže jdeme se kouknout na rybičky. A hodím vám možná nějaký záběry, co uvidíme pod vodou. Teď, jestli poznáte, jestli jsou real nebo ne. Protože míč je lehkej a hodně kouká. Už plave pro ně. Takže lidi, dnešní obědovečeře je na tomto místě. Tady si uděláme se klasika jídlo, takže to je skvělý. Koupil jsem si Grand Mare, ochutnám na kameru. Je to vlastně tuňák, kukuřice a jak se to jmenuje tady to? Fazole. Je to dobrý. Ukáž, já dám close-up na to. Hezké. Možná si to taky půjdu dát. Je to fakt v pohodě, dej si Jsem si taky otevřel, mám tu stejnou. Ty taky? A předtím samozřejmě aperitif. Lidi, druhý chod, čínská polévka. Ochutnám opět na kameru. Prostě klasická čínská polívka, je to celkem dobrý. Matěj, jak ti chutná to, co jíš? Já si dávám to stejné, co měl předtím proky. Takže je to v pohodě. No, já pořád, když to jim, tak přemýšlím nad tím, jak je možný, prostě, že to může prostě felit týden v autě. A jako neskazí se to. Ale ty vole, je to jako docela jízda, no. Trošku mi to připomíná nějaký jídlo pro psy nebo něco takového. Ty vole, s tady tím rohlíkem to docela šlape, jako je to dobrý. Takže 9 z 10. Máme pokoupat se lidi a usedli jsme v místní restauraci. Restaurant Delfin a sedíme tady a užíváme si podvečer v Chorvatsku. Teď je úplně příjemný počasí za mě. Tohle je prostě ideál. Není zima, není vedro, takový triko kraťasy, člověk může sedět. Pánové neodolali a koupili si jídlo nějaký. Co to je, pánové? To jsou olejníky. Vem to do ruky a popiš to, prosím. Máme grilovaný olehně, tady mají chapadýlka. A tady je kilo. A máme k tomu hranolky. OK. A to, že je tady v tom moři? Takže to si myslím. Zítra budeme lovit. Musíme se ulovit sami, aby jsme si udělali vajčů. Ahoj. Našli jsme místo na spaní lidi. Jsme na pláži. Dali jsme si sem karimatky. A hned tady je moře. Tak snad se neskutálíme. A jinak hvězdy dneska hezky svítí. Takže my jdeme spát a vidíme se zítra. Hej, už chodí lidi, vole, vstávej. Teď jsme prostě na pláži. Ty vole, tady se nespí, vole, tady se vedle nás bude koupat babička a my tady budeme, vole, co ležet. Teď je 9, vole. 5 minut ještě. Dnešní snídaně lidi. Ukážu vám. Cítíš chuť moře? Cítím chuť konzervy. Jsme se právě omluvili ještě. Normálně jsme si večer dali pod auto a Matěj říká, kde máme šus. A myslíme si, že to je tam to v té vodě. Nevím, jestli to bude vidět na kameře, ale on se nám teď jde kouknout a schválně, jestli to je šus. Fakt je to šus. To fakt jo. To není možný. Ten trajekt, kterým pojedeme na ostrov, jak se to jmenuje? Pak, na ostrov Pak a pojedeme lodí Jadrolinia. Tak co Matěj, tvoje první pocity poprvé na trajektu? To je to hustý, ale chci vidět, jak to bude vypadat, až se rozjedeme, jestli se budeme houpat. Jdeme se kouknout nahoru, no, jak to tam vypadá. Cílová destinace je Novália. Novália? Tak už jsme přijeli za chvíli. Tak vyjíždíme. To je zmrt. Co? Nevyblokoval ten skurvený motorkář. Motorkář? Bye! Bye bye, bye bye. Hej, je to tady jako kdyby jsme byli... No? To pípa. Že nejsi v zájem.
Hledáme místo na spaní, ale asi tohle není úplně ideální místo na spaní. Tím, že je to skládka. Zastavili jsme kousek od města Novalia a dáváme si oběd. Dneska mám takovou pažitkovou pomazánku s pečivem a čínské polívky. Je tady horko jako svině, takže stín je to. Stín je záchrana. U nás tak včelí úle. No a co tady včelí úly, no. Takhle to tady vypadá kolem nás. Najedli jsme se lidi a šli jsme se kouknout sem na pláž. Nacházíme se na Zrče pláži a zaplavali jsme si a byli jsme i na skákacím hradě. Můžeš zabrat, skákací hrad. Časem jsme zjistili, že to je placený, takže jsme museli odejít a za chvíli půjdeme znova do vody, no. A možná se koukneme, jaký je tady noční život. Where are you from? England. England. We've come with the Czech boys for a big night out. Exactly. That's We've got Matthew. I'm sleeping. Come on, the boy. Big night. Come on. Where are we going? Rutche. We're off to the Rutche. This finger, and this. Yeah, go then. No, only this finger. Come in. Put in. Tips. And then we curl in. Hey. Další odběr lidi z Chorvatska a jsou to kluci z UK. Thank you so much. Ty budeš mezinárodní proti. No jako už to tak bude. This is the checkmate. Čau lidi, jsme na Zrče, jsme tady s klukama a jdeme dneska do Papaya klubu. Tahle tvorba stojí za to. Včera jsme teda byli na chvíli na Zrče a spali jsme tam, kde jsme obědovali. Tak tam jsme si namhodili klasicky plachtu a přespali jsme tam. Ráno jsme vyjeli, dali jsme koupačku a dneska je takový pohodový den, takže jsme si dali jídlo v restauraci. Já mám toto a Matěj má toto a Honza má to stejný. Co Matěj? Měli chuť na to nějaká kluci asi. Tak jo, já to jdu ochutnat. Mega dobrý. Plátli jsme se přes kapsu a poprvé nespíme venku. Máme nádherný apartmán. Jak můžete vidět, nějaký kostel, lednice tady je dokonce. A pojďte za mnou, to je taková koupelna krásná. Uvidíte se na to. To je nádhera, naprostá čistota, žádná špína nikde. Tady je sprcha. A stálo nás to kolik? 70 euro? Jo. No to si už vím proč. Hej, ale to jí řekneme, víš co, aby nám potom ale to To nedělala zle. No, 70 euro to stálo, což vychází na osobu kolik? Přepočtu na český? 600. 600 korun a pojďte se konat i na ten výhled, je hezký celkem. Jak můžete se mnou lidi. Máme pokoj číslo 8 a výhled je na celé moře. A parkujeme tam. Je to pravda. Nám se líbí, ne? Ubytování. Jo. Lehneme si na postel po dlouhý době, bude to nezvykle spát na šutrech. Je ale hustý, že jsme prostě byli na obědě a jen jsme otevřeli booking a vlastně první, co Honza našel, tak to. Tak to bylo tohle nejlevnější a vypadá to hezky. Jo. Naprostý luxus lidí. Nemusíme vařit někde na divoko, prostě jdeme si na terasu, na kouka, takže se dovaří líp a děláme si mořské plody. Nebo jak se jmenuje to zvíře? Sepě. Můžeš klidně kameramana zablat blízko. To vypadá, že tohle je naše večeře dneska. A s čím se to bude podávat? Bude se to podávat s chlebem. Oh yes. A ty fazole, ne? Tam máme tu konzervu. Víš, jakou myslím, tuhle konzervu?
course. Nevím. Jakože do toho to chceš namíchat. No asi ne, ale dát si to vedle toho. Dobré ráno lidi. Teď jsme se dneska krásně vyspali. Jdeme se kouknout do města. Tam jsme byli včera v městě, bylo tam hezký. Vyklidili jsme pokoj a vyrážíme. Koupili jsme si snídani. Salám kulen. Takhle vypadá. Philadelphia. Šunka deluxe a sýr. Tento chleba a tento chleba. Tak jsme sem zavítali lidi. Proky, sadil si všechno na černou. Musíme. All-in. Teď už se dostáváme může, prosím. Ty vole. To už to vybírá. Byla černá? Lidi, šli jsme tam pouze s tímhle a máme tohle, takže sázení je dobrý. Sázejte tím. Dobré ráno lidi. Máme další den, 3. srpna. Včera jsme se šli večer ještě kouknout na chvíli na Zrče. Pak jsme odjeli okolo 1 hodiny. Jeli jsme směrem na sever v Chorvatsku a přespali jsme na takovém poli, prostě venku. Bylo to hezké místo. Ráno nás budilo už v 7:30 déšť a nyní se nacházíme v Plavčický jezera, říkám to dobře? Litvický. Jak? Litvický. Litvický jezera. Velmi známý jezera v Chorvatsku. Řeknu vám nějaký základní informace o nich. Jezera se nachází v regionu Lika mezi Záhřebem a Zadarem. Je to nejstarší a nejzachovalejší národní park v Chorvatsku. A je to v UNESCO, myslím si, že to je od roku 1979. Rozloha parku činí 296 km čtverečních a je tady celkově 16 jezer. Tohle je jedno z nich. A největší jezera jsou Gornja a Donjara. A největší jezero je Kozjak. Je zajímavý, že tady jsou i vodopády a například nejvyšší vodopád má 78 metrů. A je taky zajímavý, že tady je přes 1200 druhů rostlin. A zvířata například, který můžete tady potkat, tak je medvěd, vlk, rys, vidra, tady ve vodě. Už jsme ušli pár metrů a nevím, jestli to bude vidět tak dobře na kameře, ale ta barva té vody je to taková úplně nádherná, jakože úplně průzračná voda. Fakt hezký. Nacházíme se u největšího vodopádu, jak jsem říkal, ten co má 78 metrů a je to veliký sklad. A není to jenom největší vodopád tady, ale i v celém Chorvatsku. Jdeme se kouknout blíž. Vyjeli jsme z Národního parku a nyní se nacházíme blízko města Karlovač a zašli jsme si na místní McDonald's. Takže situace, co nás teď potkala. Parkujeme před Globusem, něco nám teče z auta. Tak to zkoumáme, nevíme si s tím rady, máme tam otevřenou houpnu. V tu ráno prostě přijde týpek, kámoš a říká, mám tady kámoše, jestli chcete, přijde se vám na to podívat, mrkne na to. Tak řekneme, jasně, my nejsme automechanici ani jeden, nevíme si s tím rady. Takže jo, tak týpek prostě, že tady je za 15 minut. Za 15 minut přijede odtahová služba normálně, s majákama, s rampou a že se na to jde kouknout. Týpek zjistil, že máme málo oleje, tak nám tam nalil 1 litrovou flaštičku za 200 a řekl si za to 200 euro. Takže takhle jsme se hezky chytili. Pak tam byly nějaký telefonáty s pojišťovnou, kde nám řekli, že jsme si zařídili tady jakoby na vlastní pěst ten kšeft, takže se jich to vůbec netýká. Že to máme řešit, no, ale že se jim to nezdá, že to je scam. Takže to.
to, že jsem tomu Fípkovi řekl, že mu jako, on byl jako hodnej, nebo potom se nám zdál, že je hodnej. Jako samozřejmě jsme mu nedali 200 euro, ale vzal si to samozřejmě, nechtěl to. Nacházíme se již v Rakousku u jezera Traunse. Jak si můžete povšimnout, není hezký počasí, ale ani to nás neodradí a stejně půjdeme do vody. Vykoupeme se a jedeme zpátky do Česka. Takže už se nám blíží konec dovolený a tohle je úplně poslední zastávka v zahraničí, než dojedeme zpátky do Česka. To je otlužování prostě. Podle mě mi to udělá dobře na to spálení. Jo, tě schladí pěkně. Ty pič. Ukáž? Víš co spálený a ty jdeš do téhle zimy tady. Ale jinak natoč přírodu kolem jezera. Příroda je tady krásná. Crazy. Lidi, jsme v cíli. Byl to krásný výlet. Auta jsme umyli a loučím se s vámi. Zanechte odběr, like a vidíme se příště. Ahoj. Tak ahoj lidi. Ciao.